Yes. Nazdar, nazdar, nazdar. Čusingere, čusingere. Tak Co je? hele, jak se ti spalo? Dobrý, easy. Jo, jsi dneska ready na, na druhý rande? What the fuck, s kým zas? Však s tou týpkou včera, ne? Jo, Měli no to pokus? jo, ona nepíše, ale... Jak jakože nepíše? Asi chrápe, čunde. A zkoušel jsi zavolat? Ne, ještě ne. Tak mám hele, zkusit. počkej, já teďka něco vybavím a pak tě zavolám a Yes, yes. pak na ní půjdem, jo? Pak na ní hopsnem, jak se Pak, říká. tak, zkus se tady pokus, dneska to nesmíš posrat, dneska, podle mě Říká jsem to dneska klapne, posrat. dneska ho fouknu do komína, dneska ho fouknu do komína, kámo. Jo, fakt? Jo, jo, jo. Včera jsi mohl, ty, ale... No, ale tak včera mi nefachal. Jo. Špatný den zrovna, víš, bo. Tak ani nestál stejnak. A ten její hlas, to mi moc nevzrušuje, víš, jak. Jaj. Už mluví jak harmonika. Ale já jdu tady, já jdu prcat s Jeremym teď. Jaj, dobré. A pak zavalej. OK, tak jo, zatím. Čau. Čau. Halo. Je? Nazdárek, bazárek. Už se točím. Odřem mu to pořádně. Sedat. Dík. Sedíš? Tak jo. Jedem, víš, ty koupe ti hlavu. Jo, sorry. Jedem. Tak a plnej. Počkej, ne, je. To je? Kde jsi? Halo? Jeď přímo před ním. Jo, tady. To jim. Popoj, tak. Prasačí kukot. A co nejde, že ještě nesedíš, jakoby? Ne. To ne, tak na, co to je na loď? Co ne? Tu je Delphi, pičo. Kde? Ne, nesedne si už kvůli tebě. Proč? Dobré, už sedím. Easy. A kde mám plout? Dáme nějaký pořádný čampet na tom moře. Jo. Pff, ty kokos! No, ježiš, au. Tak ten dostal fatální katapult. Kamu, já jsem viděl, že tě normálně katapultovala normálně na Maučilian. Já taky. Seď pevně a neskákej tady pod tý lidi. Drž se pevně. No, počkej, prostě. Co se děje? Prostě kokotko. Ne. Jeď. A to je nějaká ryba. Ježiš. Kde je? Není. Just ne, máme problém. Co ho ztratili? Už to je fakt trapný tě furt někde to sbírat. Můžeš s náma zůstat na té lodi. Kde jsi? Kocorku, docela mám tady ten fír. No já taky se bojím trošku. Ano. Obávám si se za chvilku asi to... poseru kaloty. No tak hlavně neser do vody, vole, nebo někoho přilákáš. Komu to je přeseš místo? Myslíš, že jsi drsnej, koloušku? Hele, nebuď ostrej na mě. Pomoc, já to tady ještě nezvládám na tom moře, pomoc! To je úplně extrém, do prdele! To je do prdele! To si to proved, Ramon, kurva! Ramone, zase jsi to posral! Kurva! Kurva! Hej, no fighting! Kurva! Ty jsi to úplně dosral! Hej, no fighting! Co si leháš, či kokotko? Tady nás zabijou žraloci, vole, tak chcípám! Zaboj, jo ne. Kurva, mač! Ramone, ty jsi to posral, my tak chcípám kvůli tobě! Do piči! Do piči, Ramone! Brat. Ty kokota! Ramon, dělej, zkus do vody a něco dělej. Dej tu jebetí, tu jsi žralo. Ramon, okamžitě zkus do tý skorvený vody a do tajně ho snabře, dělej. Počkej.
Ty babečku. Co děláš, kokot? Ty babečku. Do prdě, au! Ne, ne, stop, stop, au, au. To jede, ty kokotko, co robíš? Jak to nejelo? Uhněme. Aha. No, to se dále fakt lekrámo, no, uhním. Tak. Půjč to mě. Ty tomu vůbec nerozumíš. Tady je plen? Ano. No, tak jedem, dobrý. Tu je žralok před náma, nevíj, koňme. Tak to plnej plen. Je, plnej kredlík, dělej. Ještě, ještě. Půl to. Já. Ty kde zaparkoval? Já jsem to dojebal. Dám mu skuter, pojď. Mám skuter. Ramon, nastup k nám. Dělej, Ramon. Zase tebe čekáme. Zase na Ramona. Ramon, ty jsi to zase postral. Ty jsi samej průser. Piču, si jste mi dojebali, loď. Včera ze schodů si padal a dneska tady. Sedni. Tak, hele, vyražím. 3, 2, 1, jeď. Spadnem, vole. Nespadne. Jedna to rozjebe se. Drž se. To spadl? Jo. Ježmarja. Já to nezvládám. Chceš jít na maják? No, ne, dojď tady napravo. A pojďme toho, pojďme pro Gčko. Nebo někam, nebo... Yes, yes. Jdem. Já jsem vám skočil ještě pro cukrový, kámo. No, počkej, já mám ještě cukrový. Je. Yeah. Pičo, to je kreten. Ach jo, vole. Dává do piče. Co je? No, tady jsme trošku sletěli. Že ty zase řídil ten blbačko. Jo, to nezatáčilo vůbec. Nebyl. Ale musíme se vypolírovat. Psala mi Luna e-mail, že je připravená. Jaký se zbudí, to ale fakt? Musí. Dobrá. Jo, tak to je rychle. Vystup. Mě tam nejde. Počkej. Ramone. To by nejde vystoupit. No, no. Na farmě. Aha, a nás tady necháš? Vy jsi zmiluje na skutečky, ty zase nechal chcípnout, ty korona. Ano, ty jsi nás vytlačil z cesty. Pomoc. Pojďte do auta. Zvedni nás. Pomoc. Jsme slimáci, potřebujeme přes cestu se dostat. Kde by ustává? Jo, pojď, ještě jemu pomáš. Jo, dík. Pojď. Žiž. To jsem nechcel. Tady kou životě neřídí. Potřebujeme se vypolírovat a to. Jo, potřebujeme se vysprchovat u tebe. Jo. Pak jdeme na lono. Chceme si vymydlit baby bell. Ježiš Krist. Ty jsi v rytí, kamaráde, musím jít do nemocnice, nejde ní. Jedem. Tak jedem. Ale, kdyby se nás ptala Luna, řekneme, že jsme bojovali. No, já budu zas v kufru. Ne, řekneme, že jsme bojovali for Grimaru, že jsme chránili Orgrimar. Kde? Před lidma. Nebo že nás přepad medvěd, nebo něco vymyslíme. Počkej, no, berge, já budu vzadu, já. Já budu zas vzadu v kufru, poslouchat. Zase? Jo. Už ti to zvedla? Ona mi to típla! Mě furt voláme, ty svině.
Hele. Jde mi hledat, jde mi hledat. Zkusem Molo, tam kde byla včera. Ne, ona říkala, že někde u Pandy je. Tak jedem, jinak k Pandě dělaj. Zavolej a najdi to. No to tady pravě. Čekaj, valám, valám, valám. Pravě to tady všude, jak to je. To už je ne. Myslíš? To je bez tak ona. To je... Bremo, bremo. Já myslím, že to bude chlapka, to je. Čekaj, je volám taky. Čefe? No, zdravím. Ale neviděl jste tady takovou... lásku. No viděl, viděl, viděl. Kde? No byla tamhle na dálnici, stopovala. Cože, no, nevím. No, no když jsem jel tamhle, námhle nahoře. Tak tam byla nějaká černovláska, nevím. Doprava nebo doleva? Počkejte. Doprava, doleva, doprava, odkud jsem přijel zleva. Ty pičo, ty než se vymáčkneš, já jedu. Jo, díky. Jedeme, jedeme. Dobro. Mámo, já se vzdám, cechy mám jak zbám. Pundici, komu já ji dám. Pundici, komu já ji dám. Ten ne? Mám kecala si ten zmrt. Pojďme spamovat, volám. Počkej, mám se nezvedá vůbec. Zkus to. To už je jako mrtvá, nebo? Asi jo, zkus si zavolat. Tak počkej, já musím zastavit, bo. Já je to pět, než tady na rovince. Co? Ona to nebere. Jeremy, zkus to ten. Ježiš, ten Ježiš. Kokot! Ježiši Krista, to je kretén. God, co mě? Já jsem se jedla hrdala, nebude o to nepí. Čau. Kurva, on spostižel. On spostižel. Děkuju. Riko, ty jste hebal Jeremyho. Jsem nechtěl, on spostižel ten kluk. Jeremy. Jeremy. On je postiženej. Jeremy. Jeremy. Luno, chyť ho za nohu, prosím. Prosím, prosím. Chyť ho za nohu. Kretem. On spostižel. Chlapec postižel. Ha-pa-pa-pa-pa. Jeremy. Jeremy. Ha. Stary.
Žereme. Riko, co jsi to s něj udělal? Ty jsi něj udělal krypa. Jsem nechtěl. On postižel. Já vím, co potřebuje. Advokátus, diabolátus. Jsem pro opravu. Aquamomentore, Bozenardus, Serveromentum. Čtyři bendy do ty penty. Antibosible, jméno momentu. Benny Vidy v píči, World of Warcraft. World of Warcraft. Ha! Možná funguje, možná funguje. On odpověděl. To já odpovědám, ne on. Tak ho tady necháme. Necháme, ček. To je kvůli Rikovi tady tohle? Jo. Ne, tak kvůli tobě, my jsme tě hledali. Prosím, ale ty jsi viděl, brej. No, ale tebe jsme hledali, ty jsi ho zabila, no. Kdyby to bys postižil, pejď se tam celý posrávací. A nebudu přemalovat. To můžeš ty, Luna, vidíš? Zachopí. Kvůli to bys postižil. On je z něj teďka villagera. Počkej, ty jsi urazil, Počkej, to jeden pro Gčko a uděláme to ještě jednou. Děkujeme za jakože se mám znovu vybourat, no to už ne. Tak to nezvládám ty bouračky. Děkujeme se mu Gčko, zkusit to ještě jednou. A jestli tady Jeremy, to se teďka neprobere nějak z toho koma, to budeme muset bez něj. Už tam slyšel nějaký náznaky. Hele, zkontrolujeme mu kreditku, aspoň on už nebude potřeba peníze. Ani auta, že postižený nemůže řídit. Pojď jdem pro to Gčko. Ale kdyby náhodou se... Kdyby jsi náhodou se začal fungovat, tak zavolej, dobré? Čau. Jeremy. Co? Co? Reko, dělej stále. Abo mě přejel nohy, vole. Dělej stále. Máš flip-flopy, to vidíš všechno, dělej. Čurák mi přejel nohy. To je zmrt. Chceš v pohodě, Jeremy? Ha. Je to nahlas. Zastav, Jeremy. Aha. Jo, a budeš po něm, vnímáš se, že budeš potichu. Haha. Je co? Vole. Haha. Co? Haha. Počkej, věda. Riko. Chlapa. No, chlapa. Tady. Oh.
To je kokot. To je kokot. Takhle, co tam kurva dělají?